dnešní hodině, kterou jsme se vzali na starost já a Vojta. A máme teda připravené něco o křížových výpravách. Doufám, že jste o tom teda něco slyšeli. A pokud ne, tak doufám, že dneska se něco dovíte. A vlastně na začátek hodiny, na 15 minut, jsme si pro vás připravili taková slova. A každé slovo bude znázorňovat nějaké.